Pár minut do 12. zbývá a povídáme si stále s Veronikou Žilkovou. Nedělní návštěva Rádia Blaník. Těžká otázka. Veroniko, máte ještě nějaký nesplněný herecký sen? Já bych si chtěla naučit jezdit dobře na koni, protože na koni jezdí teda Kordulka a vlastně jakoby já se honím po celé republice s divadlem, abych uživila dva koně. Tak bych, my jsme to měli jako předmět na DAMU, a tak bych chtěla jako jezdit dobře, takže, ale jenom musím sebrat odvahu v tomhle věku na toho koně jako sednout a začít pořádně trénovat. Tak to je můj sen, ale... Ale nemoc herecký. No je, protože já pak doufám, že přijde nějaká královna, která vjede na ten hrad na tom koni. No tak to pak ano. Vy jste hrála ve filmu Spolu a ano. Získala jste taky ocenění. Ano. Jsme celý film dostal a ještě pán Kozub i já vlastně jsme dostali 3 ceny v Londýně na festivalu Zlaté. Jsme dostali jako za nejlepší výkon a já jsem hrozně ráda, protože to je zpráva o českých divácích. Ten film má veliký úspěch a přitom je o vztahu matky a dvou dětí, s čím jedno z těch dětí má zdravotní postižení, je vlastně takový kombinovaný autismus a to ještě pán Kozub. A Kamila Janovičová je dospělá dcera, která trpí tím, že matka vlastně nadržuje tomu synovi. Je to podle divadelní hry, která je přeložená do 11 zemí na světě, ale já jsem hrozně ráda, že vlastně psychologický film tak zaujal, jak české diváky, protože měl obrovskou návštěvnost, tak zároveň porotu a teď se posílá do Kalkaty na festival, tak třeba zaujme i v Indii. Tak budeme držet palce. Já ještě odbočím k něčemu úplně jinému a to je Instagram, cvičení vaše, sleduje to spousta lidí. Ano, já se mnou cvičí tak asi 30 tisíc žen i mužů a jsem nadšená a já jsem vlastně ráda, ono to vzniklo v covidu jako takový jako nápad, jak vlastně potěšit diváky a nestratit kontakt, jako prostě, protože to byla doba, kdy jsme vlastně všichni byli v nějakém stresu. No a mně se to pak hrozně hodilo, protože jsem loni dostala nabídku a poprvé v životě hraju v muzikálu Okno mé lásky v divadle Broadway. Je to muzikál z hitů Petra Jandy a je to úžasný. Já jsem vlastně celý život hrála činohru, která přece jenom většinou byla taková jako dramatická. Hrála jsem médiu, vraždila jsem děti. A teď poprvé jsem v divadelním představení, které je plné českých písniček, které vy zrovna hrajete. A to divadlo je narvaný lidma, který stojí, zpívají. Je to, já jsem takovýhle úspěch nikdy v životě nezažila. Ne můj, ale toho představení, protože po každé písničce je obrovský aplaus, protože prostě české publikum má rádo české písničky. A zvlášť písničky Petra Jandy, protože s nimi vyrůstali. Stejně jako vy říkáte, že jste vyrůstal se mnou, všichni školou povinní, ale já jsem o 20 let přece jenom mám kratší tu uměleckou dráhu, ale ten Petr Janda má těch 60 let, takže prostě je to fantastický, když 60 let, to už je prostě kultura. Takže zpíváte třeba 8. den? Jak to víte? Ano, dneska ve 3 hodiny. Co jsme si tady pověděli. Dneska ve 3 hodiny v divadle Broadway. Nechcete se nám teďka rozespívat? Ne. Zkusil jsem to. Tak Veroniko, přeji krásné léto. Ano, já přeju všem, aby se mnou na to léto jeli, takže znova opakuju Pro Art Festival, kdo má rád umění, tanec, zpěv, básničky, psaní, tak na www.proart-festival.cz je mnoho nabídek po různých městech a 3. až 6. srpna v Jičíně se mnou. Tak, tentokrát tedy naše Veronika Žilková u nás na Blaníku. Já jsem chtěl říct Dagmar Pecková, která tady bude už za týden, ale Dagmar kamarádky. Pecková je vaše kamarádka, ano. Tak ale teďka, Veroniko, si dáme ten 8. den, abyste se mohla rozcvičit na to, co vás odpoledne čeká a díky, že jste byla naším hostem na Blaníku. Dobrou chuť všem přeju, protože je poledne.